Tak ahoj, my vás vítáme u 13. dílu. Lukáš. Dan. Ada vláda limonáda. Tak dnešní díl bude o tom, o typickém chování závislého člověka. Budeme vyprávět vlastně z vlastní zkušeností, co my jsme dělali a co jsme prováděli všechno. Tak jak to u vás začínalo s tím typickým chováním? Trochu jednoduchý, já bydl na vesnici, tak vždycky jsem řekl, vymysl klasický, hele, ten potřebuje pomoc. Takže můžu. Vyhledávání toho chlastu. Jistě, já budu, vždycky býval, co jsem říkal, manželce bývalý jsem říkal, hele, Lukáš nebo Tomáš potřebuje pomoc na baráku, můžu, za chvilku jsem zpátky. Můžu. A šel jsem do hospody, já viděl, že mi to dovolí, jakože, no, asi jsem i věděl, kam jde, že tuší, že kam jdu, že jo, ale... Prostě musel si zalhat, jak by přes to tak nejde. Takže to vymýšlení, no. Já jsem dělal to samý, že jo, taky. Vždycky se našel důvod prostě jít někam se napít, jo. No a nebo jsem taky dělal, že jsem si nařídil telefon, jako no, vyzvání jsem tam dal. Mě někdo volá. No čau, ty, už zase mám jako přijít, jo. A když jsem tam byl, no jo, tak já ti s tím pomůžu. No a šel jsem do hospody. No tak. Prostě vždycky jsi něco našel, aby se prostě dostal do té hospody, aby se mohl jít nachlastat. Vždycky jsi našel způsob, jak obalhat ty druhý, vymyslet si nějakou lež, aby jsi mohl jít. No tak já jsem třeba jako v začátku hodně chodil, že jo, na ty víkendové akce, že jo, tak za mě to byly diskotéky a to. No ale pak taky, že jo, postupem času se to jako stupňovalo, že jsme chodili už týdnu do hospody a taky přesně, jak říkáš, že jo, prostě tamhle ten má grilovačku, slaví. Naštěstí se slavilo skoro každý týden, že jo? Takže dobrý. Jo. Takže chodil ze začátku jenom do hospody. No, tak... A nebo k někomu. Na vesnici. No, já jsem se k nikomu nechtíral, prostě do hospody. Na houby jsem šel třeba. A věděl jsem, že hospodský, co tam jako bydlejí, že jsou na tom nadovolený a to paní, nebo štítky, nebo která zemřela už, paní... nebudu jmenovat, ta tam hlídala, tak vždycky říkala, no už mě volala, kde se je, když jsem nepřišel v 8 ráno. Tam nebudu, pojď na snídaní. Tam vždycky pivo už a byla vodka ráno. Bylo. No, to je to scházení se, že jo, tady na vesnici taky, že jo, v sobotu ráno v 7, jak tam stepují ty alkáči u tý... Tady bylo to, že byla hospoda, tady jako to, že byla hospoda ještě zavřená, že jsme tam měli akorát soukromí. Tam jim, no jasně, to. Tak oni vám museli nalej, že jo. To už je další level, když máš. Víš, že vole, vrtne. Jsi VIP host. Ještě dvotýračkou ti otevřu. Jak jsi to měl ty? Ano. Tak ty že jsi dělal v hospodě? Tak já, že jsem dělal tý osvět, tak já jsem vlastně nemusel, kromě svého volného času, když jsem to samozřejmě musel jako nějak samozřejmě se z toho vymlouvat a lhát, že jdu tamhle se zachlastat, tak já to měl prostě v pohodě. Já jsem měl za sebou tuny chlastu a nějak jsem to neřešil, ale taky prostě, že když člověk měl pak volno a už jako hodně chlastal a byl často krát úplně jeho příbuzný a milý a všichni lidi, na kterým mě jako záleželo, že tak to viděli, že jako nějaký ten problém tam asi je, tak samozřejmě taky byly výmysly, že a prostě to byly hrozný finty, že jakože prostě, jak říkáš ty, nás nařízí telefon, že ti někdo volá, nebo já kolikrát třeba u nás nápojka, známý oba, tak prostě otvíralo se oficiálně 9, vím, že kluci tam přijížděli na 7:30, tak už 7:30 se mi tam pomohlo vložit zboží a prostě ještě hodinu a půl před otvíračkou jsem tam do sebe nakoupil 3 hrnce a jel jsem taxíkem do práce, kde jsem to dokrmil pár fernetama a při otvíračce 10 už jsem měl 2 promile, tak mi bylo fajn, že jo, tak už jsem to neřešil, no ale... Fungoval jsi normálně. Dostal jsem se do normálního stavu, abych mohl nosit kávy, polévky. A jiný gastronomický. Už se ti neklepaly ty ruce potom, že se mi neklepaly, že jsem byl svojí provozu, no, ale... No jasně, to tak, no. Užil takhle, no, ta příprava byla dlouhá. A kdy přišlo nějaký to upozornění, jako od toho okolí, u tebe třeba, Dana? Upozorňovali tě na to, jako že jo. Je to častý, nebo že manželka zase přijdeš ožralej, že jo? Jo, manželka mě upozorňovala, pak říkala, že ne, aby si zase přišel v jiném stavu. V jiném stavu. No, tak on to byl jiný stav, jo. No, jasně. Říkala takhle, co vždycky. A neboj se, já si tam maximálně s ním 2 piva, nebo víc ne. Jsem věděl, že to bude to první a poslední, ty mezi tím se nepočítali nikdy, jo. No, jasně. No, to je takový to další, že jo, jako, že jdu na jedno, že jo, tak si řekneš, že jdeš na 2, na 3.
A ve finále přijdeš zbořený úplně. No, nikdy to nebylo najedno. Ne, protože no, najedno nemá cenu chodit do hospody. Na všem stavu tenkrát. Ach, jo, je to tak, no. A jo, no. Ne, tak to bylo to samé třeba plánování výletů, že jo. Když se šlo někam na výlet, že jo, třeba jako s přítelkyní a... Musel jsi tu trasu naplánovat tak, abys... Já jsem těšil se už na ty občerstvovací stanice. Na ty občerstvovací stanice, přesně tak. Tak ty jsi to taky říkal, že jo. Jak to říkal s tím Eričkem, že schodil. Když jsem měl, že kluk byl malý ještě, tak většinou jakože dětský hřiště nejblíž nějaký cukrárně nebo nějakýmu obchodu, kde... Já to měl jako ne, dobrý, to je blbě řečeno, ale že ty malí děti tak vždycky ne, něco utáhneš do krámu. Jistě. Tak se utáhneš do krámu na Kinder vajíčko a k tomu si skoupil plasku vodky, že jo, prostě, kterou si potom někde nenápadně do sebe nesoukal, že jo, prostě. No, nebo třeba jsme šli na pohár a já jsem si dal u toho 2-3 piva a teď už půjdem. A tak počkej, tak já si dám ještě jednou, tak si něco dej. A to bylo prostě víc, co. No. Už to uplácení, no. To už bylo to uplácení a prostě to jo, no, víc. Takže to tam asi všichni. Tady ty výmluvy a... No jasný. A pak to časem teda přejde do toho domácího pití. Já nevím, já jsem to měl, že jsem teda nejdřív jako pil venku, že jo. A tak třeba jako o víkendech jsem si dal pivo, že jo, ale fakt to nebylo zase tak brutální. Brutální to bylo vždycky na těch pařbách a doma teda jsem, nevím, pak jsem přestal v podstatě chodit do těch hospod, anebo jsem tam chodil, ale doma jsem se nalil prostě, že jo. Doma jsem vypil flašku vodky a šel jsem teprve někam, jo. Abych byl jako už ožralý a oni začínali pít, že jo, takže a nikdo to nikdy nějak asi jako nepoznal, no. To si třeba jenom myslíš, to třeba to no, jasně, a nikdo ti to neřekl. No jasně. Ale už jsem musel mít tu hladinku víc, že jo, abych tam s nima neseděl a... Abych se dokázal bavit. Abych se dokázal bavit a aby oni si nemysleli, že já jsem nějaký alkáč, jo. No hlavně, když tam před nima předved jako to, co normálně vypiješ, tak jako oni ty lidi taky si říkají, tyhle, kolik tady to vypil, víš, no, jasně, no. Takže ty už tam přišel s nějakým náskokem a no. Vlastně jsi to tam jenom do toho a... Je to tak, no. Já jsem teda doma nepil skoro takhle vůbec, jo. Vzhledem tomu, že k tomu svým povolání, že vlastně jsem dělal v hospodě, že já jsem byl rád mezi lidmama, takže já jsem doma, já jsem spíš doma začínal, takhle, jo. Že jsem třeba fakt to ráno, prostě když jsem měl no, tak vzťah, jsi musel, tak jsem tam do sebe naplopil všechno, co bylo doma, od Alpy prostě, já nevím, po nějaký víno, který jsem vůbec jako nepil, ale prostě to tam čas bylo po nějaký začíně, že jo, a takže takhle, no. Takže to má jinak, no. Alpu jsem taky vypil, no. To já jsem to říkal, že. Psala mi nějaká, co nás sleduje, že jestli má táto alkoholiku koupit jako namazání Alpu, že jo. Říkal, no tak jako, když nebylo co pít, tak to do sebe kopne, že jo, tak nevím, no já jsem to nedoporučil. Tak jsem radši ne, radši bych to nedělal. Jestli alkoholik, tak bych to je jako spolehlivý urychlovač, no. No jasně, když se potřebuješ napít něčeho, tak vypiješ i tohle, že jo. A jestli je někdo hodně v kaši, tak tady ta Alpa, to ještě poslední nebo další levelovější. No ale já si vzpomínám, že babička, jako když jsem byl malinký, jak mi dávala Alpu na cukr. Na cukr, no. Na lepší první, dech. To jsou ty první prasky. To jsou ty první kručky. Přesně tak, tím to začalo tenkrát. To asi jsme máme všichni, no. Babička prostě v obědu prostě, Alšičku, dej si trošku plzničky do malý skleničky, trošku pívá, tak... A tak ono to je daný, že jo. Je to v naší společnosti tak, že prostě už těm dětem se od 12, od 13... Už mu dáš ochutnat pivo, možná ještě mladší děti, že jo. Ale tak. Možná i dřív, že protože doma je hromada, no, 90% domácností prostě není suchá, tam máš ten kvas a ty děti jsou zvědaví a ochutnají to. Je to všude ochutnají, já nevím. To samý, jako, že se zapalí cigaretu, jako chtějí to jenom zkusit, že to všude vidějí, že jo, prostě ne. Já nevím, jak se to měli vy, ale já jsem třeba chodil taťkovi se čbánkem pro pivo, že jo. Tak, a tak to jsme taky, no, tak a upíjeli, že jo. No přesně, tím to začínalo vždycky. Nebo tím to začalo. Já jsem teda vždycky pil tu vodu. Víš, jak měl vždycky na to čustrnou vodu, aby ten žbán to. Ne, nesmíš to vylejt, musíš to dát, tak jsem to upil, aby to nebylo tak těžký. Ale jako samozřejmě pivo, než jsem donesl domů. No, pěna byla nejlepší. Kdy padla pěna, to jo. Známe, no. Ty jsi to neměl daleko, že jo, tak jsi to běhnet karma. Tady. No jasně. Jo, to je pravda. No. A my jsme se směli k nám a tam bylo dost lahváčů. No jasně, no. Takže, takže tak. No, no a takže... Co jsem chtěl říct, jo, že to teda přišlo do toho domácího pití, kde vlastně přišlo to typické schovávání chlastů, u mě třeba, kde jsem měl schovanou vždycky někde flašku, ať už to bylo někde v oblečení, za lednicí, za linkou, kdekoliv, že jo, a na voko jsem předtím okolím pil pivo, ale občas jsem to prostě šel podpořit, ale to bylo,
Když jsem něco dělal okolo baráku s tátou, tak jsem pil to pivo jako a každou půl hodinu jsem si odskakoval si cvaknout tu, no, tu vodku, že? Vlastně. A takže to bylo to schovávání, no. Já jsem teda schovávačky takhle, ani to tedy si to uvědomil, až možná potom ke konci, jako jo, když jsem se schoval do pračky. Když už tě někdo kontroloval. No, ale jasně, no. Ale když jsem bral drogy, tak jako vím, že třeba s těma drogama to bylo jako neakčnější, ale bylo to jako víc ohubu, jo. Prostě přece jenom, když ti někdo najde penále, kde máš stříkačky, prostě, jo, prostě jenom žičku a jo, takže a prostě tam šlo i o tu aplikaci, jo, a taky jsem byl prostě takový ten, to byly schovávačky, to fakt nevymyslíš, prostě, jo. Je to prostě podobný s tím chlasem, taky to schováváš, prostě, aby to někdo našel. Někde do brambor a kdekoliv. Horší potom je, že ty alkoholici zapomínají, že vlastně mají něco schovaného a pak když teda, to bys to možná mohla mluvit právě dvě, dva, pak když přijedeš domů prostě třeba z léčebny a chceš jako fakt mít tu suchou domácnost, tak zkoušíš různý schovky, kde jsi to schovávala, to fakt jako čumíš, kde se toho najde. Nebo když ti někdo uklidí byt za tebe, prostě požádáš ho, prosím tě, mohl bys projít můj byt, abych prostě náhodou něco mě nenašel a fakt kolikrát se najde za poklady, to fakt. To u mě ne, já už jsem tam nebydlel, já už jsem byl vysvělovaný, takže já jsem u mámy. A taky se ti stalo, že třeba si schoval flašku, ne, a prostě pak jsi nevěděl, kde je. To jistě je. No jasný, já jsem proto já jsem proto narazil na něj. Proto já jsem měl doma vždycky radši ty čtyři a vždycky jsem viděl, kam to. Je to tak, no. Vždycky na nějakou narazíš. No. Já jsem našel když jsem měl dovolenku, tak jsem našel za linku. Ale to bylo plánovaný, že já jsem věděl, prostě, že to projdeme, ale tu flašku jsem nevzal a myslím, že jí máma vyhazovala. A no, to jsou ty schovky. To jsme přebrnuli jednoho z té opakovačky, jak jsme byli, jak říkal, jak přijel na tu první dovolenku, ne? Že ten první ten vysypal. Jo, první a pak šel, než přijel přijel pomáhat do baru a pak šel domů a vysypal, že ten první dovolenka. Vole, tak říkám, no. Už ho pak nepustili, ne? Ty to děláš dobře, ale on se k tomu přiznal. Mě to nic nedělalo. Vole. Mě to nic nedělalo. Hubušej, trenzola. Ne, dobrý, tak stane se. Všichni jsme tak začínali. No a ty jsi to neschoval, chlast. Já jsem měl v kulně na uhlí, to je, v zimě jsem chodil pravidelně pro uhlí, že jo, když jsem teda byl schopný. A to je takový zlo, ty kotelny. A dost často jsem chodíval pro uhlí. No, a v léče se taky dopil teda. V léče se to schovávalo jiná, vždycky jsi nějakou na půdičce, vždycky jsi snad, tu schovku si vždycky nějakou najdeš. Prostě i kdybys to měl, já nevím, dát býval se do kabelky, kterou nenosí. A ti nejhorší, že ona by přijít, kterou navzala třeba, že jo? No, jasně, no. No, já jsem tady to měl třeba s těma práškama. To bylo takový jako takový docela jednodušší, ale já jsem po těch práškách teda zapomínal mnohem víc než po chlastu. A já jsem si je vždycky někde schoval. Ale tím, že to bylo třeba platíčko, že jo, tak jsem to schoval třeba do šupliku. Tyjo, a po měsíci otevřu šuplík a něco jsem hledal, že jo, a pod tím najednou platí. Říkám, ježišmarja, co to tady dělá, že jo. Byla radost, ne? A, no jasně, radost to byla v tu chvíli a vůbec jsem nevěděl, že to tam je, že jo. Ale to bylo, já jsem to naspal snad do všeho, do čeho šlo, jako. A tím, že to bylo malý, no. A lehký, tak na co jsem to se dalo fakt jako kamkoliv dát, no. A fakt jako to byly hodně, hodně zajímavý místa. No. Takže nějaký to schovávání. Co abstiáky, co abstinenční příznaky, na co jste to sváděli? Já jsem, ty už to říkal vlastně v tom minulém videu, že jsi říkal, když šel k tomu doktorovi, že ses nevyspal a takovýhle. Já jsem v práci třeba říkal, já jsem měl střevní problémy, ale já jsem měl průjem snad 4x do měsíce. Ale tak to je klasická výmluva alkoholika, průjem. To jsou ty první jako asi náznaky, že jo, kdy nezačneš chodit do práce. Kdy už je tě chlast přednější prostě. No jasně. A já jsem většinou nechodil ty pondělky a pak třeba už jako čtvrtek, pátek, že jo, když toto. No a takový ty sliby, že jo. To slibování, že to omezím, že nebudu pít a že už nechci, že jo. To jsem tvrdil tolikrát, že a první příležitost zase jdeš. První příležitost zase jdeš, no. Jen co se ti, jako nejhorší na tom je, že tohle to tvrdíš vždycky, když ti je špatně, že jo. Pak když už se ti udělá trošku líp, když se najíš a dáš se trošku dokupy, no tak první co, tak si jdeš dát, jo. No jo, ale potom nejhorší na tom všimně ještě říct potom, že zjistíš, že když se napiješ, tak se ti udělá líp. Tak potom už to vyhledáváš. No jasně, jo. Se vzpomněl, já jsem třeba měl takovýhle promluvy s flaškou, jako že už ne prostě, kolikrát jsem tu flašku vzal a vylil jsem ji, že už nechci.
Já jsem nemohl skoro chodit, ale tohle jsem dělal v noci, ráno jsem se probudil a vyčítal jsem si to, že jo, že jsem potřeboval se napít, jo. A taky jsem, nevím, že pak když nebyly peníze, tak jsem třeba chlastal to levný víno, že to čučil za pajdu 2 litr, no, to stálo 40-50 korun. To jsem vypil 6 litrů a byl jsem trošku v náladě. To ne, to já jsem člověče na víno jsem, já jsem ho nikdy nepil, mě nechutnal, mě jedno jsem ho ochutnal, mě pálila žáha, na to já jsem si vždycky radši sehnal na tu levnou vodku, třeba tu levnější, ale prostě. No, to je taky, a nejhorší bylo, když byla to, když byla ta metanolová aféra. To v té době spil, že? No, ale ne tolik ještě. Ještě ne tolik. Tolik ne, hlavně já jsem tenkrát ještě nechal stále ani tolik kořelky. A... To já jo, a naštěstí to Vietnamec prodal, jako. Ale to jsem právě kupoval to víno a pak jako teda občas prodal flašku, takže... Je pravda, že my jsme tenkrát byli... Ale to byly strachy, že tady to řádilo, že jo, umírali lidi a teď každý den ve zprávách, že to je tady z té likérky a já vždycky na to koukal, říkám, ty vole, no, tak mám se napít, ale stejně jsem se napil prostě, i kdyby to snad bylo z té likérky, prostě jsem to potřeboval. Vem si, že vy tady třeba, jo, ale my jsme byli tenkrát v té době na mistrovství světa veteránů v Rožnově pod Radoštěm a tam to bylo v tom kraji, tam bylo v tom, to nejblíž, tam to začalo svým způsobem. Bylo výhoda, že Slováci si přivezli svoji do naš jako domácí, takže jsme tam mohli pít s nima tu domácí jako nějakou, ale tam ti neprodali absolutně nic, vole. No, jasně. Tam to bylo vůbec jako streetní. Tenkrát byla výhoda, že jsme tam měli ty kámoši Slováky naše, bývali, takže ty dovezli svoji domácí, takže tam večer se tam popíjelo trošku. No jak říkal, že pak vlastně pil už to levný víno, ne, prostě, aby to, tak ono prostě takhle je, no, jakože prostě tam jde už potom jenom o to jedno, že jo. Prostě, to už slevíš, no. Prostě musíš dostat do sebe ten chlas, že musíš mít nějakou hladinu, musíš prostě mít ty volty v sobě a je ti fakt už úplně jedno, co piješ. No, já jsem právě proto začal pít tu Alpu, protože to bylo fakt jako levný. A bylo to hrozně rychlý, jako že jo. Prostě to, co sebe nasypal, vole, já nevím, 4 deci Alpy a byl jsi tam, kde jsi potřeboval. Byl jsi srovnaný. No, byl jsem srovnaný. Jeden ten kolega z léčby přece chlastal ten líh. No a něco takový, no. On dělal nějakého skladníka v chemičce, měl na starosti sklad s těma chemiem. No. A já nevím, kolik říkal, prostě kupoval si 2 litrovku kofoly, že jo? Jo. Odlil 2 deci nebo deci, věděl přesně kolik a dolil to tím čistým tím a chlastal to. Sem, prostě to tě napadne cokoliv tady v tom v tomhle stavu. Tak jsme to zadarmo, že kopl si lát kofoly, tak celko, to prostě, už potom fakt na tu kvalitu nekoukáš, jo? To ti jedno, no. Prostě když nemáš, tak si prostě najdeš. To říkal pane Šport v televizi, jaký je rozdíl, když máš v opici, vole, z drahýho chlastu a z levnýho, jenom v té ceně, prostě, jako chápeš to. Tyho. No, to je asi pravda, no, no jasně. A zase, no, no. Slevuješ se ze svých nároků, taky jsem začínal na drahých vodkách a pak ti říkám... Pak... No a kam schodil pro chlast? Já vím, kam narážíte, do Teska. Jde nejmenovaný řetězec. My jsme s Danem byli na opakovačce a prostě Tesco je pojem u Dana. On chodí jenom do Teska nakupovat. Není to placená reklama tohle. Za prvý tam je mraky poklade, takže nejdeš, nechodí furt jedný. Tak z toho důvodu já se ptám. Nechodí furt jedný a koukáš, kde, jestli tam, kde jsi byl dopoledne, jestli tam není odpoledne, jestli tam je někdo jiný, abys tam nešel ke stejnému. No jasně, ale chodil jsi tam tady s tím pocitem, že prostě se musíš podívat, jestli nejdeš k tý samý prodavačce, no, jistě, nebo prodavačovi. No, aby to nevypadalo blbě. Tak ono už třeba i postupně času, potom mě to bylo třeba, víš co, jako, že když jsem fakt nebyl v té práci, že jsem jako, víš co, neměl problém si jako zajistit alkohol, že jo, nebo třeba v té naší nápojce, ale jako to bylo trapný si kupovat někde, jako, nebo ne trapný, ale věděl jsem, že to potřebuju, víš, a prostě ty vole, prostě ty vole, jak jsem si říkal, už jsme měli stíl z toho chlastu, prostě to je teda tebe čumě, že jsi alkoholik, že si kupuješ flašku, vole, vodky. Já jsem třeba takhle, když jsem chodil do nějakého toho obchodního řetězce, tak jak jsem si vzal, jo, flašku 2 a teď jsem to procházel. A koukal, jestli někde není někdo známý, že jo? A když nebyl, tak rychle pokladně zaplatit a jít pryč, že? Ale právě hodně jako z nás chodí k těm Vietnamcům, že jo? Protože to vypadá, že oni nám nerozumějí, že to... Ale je tolik, že ty krámy můžeš točit, že jo? No, já jsem chodil k tomu jednomu a tomu samému tady. A tak oni moc dobře vědí, já vím, že kolega z léčby tam jeden, co byl, tak... Když šel na první dovolenku, tak si šel k tomu Vietnamcovi koupit něco k jídlu, protože tam někde na té vesnici nic nebylo a první, co se ten Vietnamec se ptal, vodku ne? Dneska ne, to je dneska divný. Ne, no. Jo, to je. Takže oni moc dobře vědí. A hlavně, já si myslím, že když každý si vzpomínáte, jak jste vypadali, když jste přišli na lidi, jak jste byli oteklí, tak nám to tenkrát nepřišlo nikomu.
A oni to vidí na každém takovém dálkáču, že už, vole, nadutý a že to prostě, že to je. Já chci říct, že my na tohle z toho máme jako velký čůž. Teď už vůbec. Vlastně alkoholika téměř na 99% poznáš. Dokážeš říct, že pije a feťáka taky asi, že jo. Tak asi Áda určitě, že jo. Když to... To poznám možná i střízlivý člověk, když jasný, tak má, znáš prostě ty lidi, ty návyky, jaký máš, že jo, taky jsi v tom žil a prostě víš, jak se chovají, nebo jak se prostě dá se to poznat, no, podle mě, no. Já to teda si myslím, že poznám docela dobře člověka, který je třeba natřelený nebo zulený. Jako poznáme, jako když někdo ožrali, že jo, prostě, víš co. Mm. Jak říkáš, ty je takový odulej, prostě, víš co, červený rypák, ale prostě, jo. Je to z něj cítit, jo, tak to je jasný, jako když někoho po ráno cítíš chlast, jo, tak prostě asi víš, jako, že tak dobrý, může to být nějaký zbytkáč, vole, ale když to z něj cítíš pravidelně, tak prostě asi to už není zbytkáč. Asi to není zbytkáč. No. Nejlepší bylo, já nevím, já jsem si třeba šel koupit, že si nedám dneska, koupil jsem si jenom placku, ale po té první placce jsem si stejně šel pro tu flašku. No, nebo když jsem měl s práce, měl jsem fakt jako šílenou chuť, strašný stres, takže se musím rychle napít, no, tak jsem si koupil flašku na benzínce a vypil jsem ji, než jsem přijel domů. Hmm. Jo. Byla to výhoda, no. Zrovna jsem ji vyhodil a byl jsem ožralý. Jo. To jako já jsem si placky nikdy nekupoval, protože jsem věděl, že to nemá cenu. No jo, ono se zase dobře jako schovávalo, že jo. Tak já se nemusel schovávat, když jsem pak bydlel sám, tak no, to schovávat nemusel, že pak nemusíš, no. To je jasný, ale tak. No jasně. Já jsem teda taky bydlel sám, že jo, ale pak jako ty různý výmluvy u přítelkyně, jako že musím, ježiš, já musím zařídit tamto, že jo. To je přesně, jak jsi říkal ty na začátku, no, to jsem dělal taky, no. No a co chlast a agresivita, jak jste to měli? Já jsem třeba jako agresivní nebyl po chlastu, ale byl jsem agresivní, když jsem byl v abstiáku, že jo, když jsem to neměl. Ne, že by byl agresivní, že bych to, ale to byla spíš jako taková slovní, že jo, prostě fakt jako špatná nálada, že jo, byl jsem nepříjemný na všechny okolo, všichni mě na to upozorňovali a já jsem stejně jako, tam si pak došel pro tu flašku. Já jsem to taky, si myslím osobně, že jsem agresivní nebyl, já jsem nikdy neměl problém s agresí v tomhle, když jsem byl ožralej. Ale asi to jsem měl to samý jako ty, protože když jsem měl ten abstiák potom, tak jsem taky byl takový ten plně jiný člověk, protože když nemáš co a zrovna, tak je jasný, že jsi nervózní, to je jako u feťáka, když nemá, tak je taky prdeli svým způsobem, že jo. No jasně, takže je prostě klasický abstiák. Sorry, no, ale je to tak, ale. Ale prostě, jo, takže já si myslím, že v tomhle tom stavu jsme byli všichni na tom stejně, prostě byli jsme nervózní a každá maličkost, která normálně by se si svým způsobem možná i zasmál, tak tě vytočila. Hmm. No jasně, jo. Já jsem teda, jestli teda, bo ty agresivitě, já jsem to měl spojený hodně, že jo, s výjezdama na fotbaly a že už jako vlastně od nějakých pod 15 let rád chodím na fotbal a hrál jsem ho, ale když jsem přestal hrát fotbal, tak jsem se spíš začlenil do takové skupiny, že jo, lidi, kteří prostě mají rádi to násilí na těch stadionech, jo, co se týče výjezdu, chuligání fotbalových, že jo, výjezd prostě znamená, to je 3 dny v lehu prostě a prostě děláš bordel všude, že jo, takže nemáš ty ráně daleko, no. Ale jako co se týče osobního života, tam jsem jako agresivní jako ani nebyl, prostě mi to bylo takový fucker, ale když jsem třeba byl nějaký organizovaný skupině, kde se někde něco dělalo, různý demonstrace, koncerty, fotbaly, jo, ta agresivita byla prostě takovou tou hybnou silou chlast a prostě takovýhle výjezd to vždycky skončilo špatně rvačkou, kde se to taky jsme za to měli různý prostě nějaký soudy, nějaký pokuty se platily, nějaký zákazy na fotbaly byly, třeba tak jsem nemohl jít na fotbal a tak, jo, to je prostě... To je prostě spojený s tou agresivitou, která byla prostě zapříčiněna podle mě tím alkoholem. To byl trest. To byl trest pro mě, nechodit rok na fotbal. Rok, nechynout fízla pod krkem. Neukupnout sedačku. No. Takový jsme neukupnout sedačku. Takový jsme ho byli. No. No a co nějaký zapomínání a slibování a takovýhle, že? To je taky éra. To je další kapitola. S pamětí máme asi problémy všichni. To je klasický dlouhodobý problém s krátkodobou paměti. Mně se to teda nedaří jako vůbec jako nějak trénovat nebo nějak prostě mě pomáhá to, že si všechno píšu do deníčku nebo takového notisku, co mám. To jsem se naučil v léčbě plánovat, když já si naplánuju, já to musím mít naplánovaný, jinak jsem fakt, jako teď, kdybych jsme se třeba odmítli nahrávání, jo, jako dnešní dílu, tak já prostě nemám program. Prostě jo. No, jasně. Jo, jako tak máš plán B.
Mám mít plán B, jasný, ale to zase jako teď už jsem to dobrý, mohl bych mít plán B, ale zase tak úplně do detailu to jako nechci jako nějak takhle. Ne, jasně, ale to jsem dělal možná za začátku, že fakt jako jsem se bál jako, ale je to takový nepříjemný, když máš něco naplánovaného a jsi na to zvyklý a pak ti to vždycky vypadne a rychle hledat nějakou alternativu. Tam je hromada věcí, že si můžeš jít auto tamhle, nebo třeba dneska se nikam jít, kouknu, nemůžeš. Ale prostě nemám to rád, prostě když to není takhle, že to bude takhle, takhle a najednou se to změní. Prostě no, ale dřív ti to bylo jedno, že jo? Dřív to bylo jedno, tak dřív jako jsem nějaký plány neměl, můj plán byl jako ožrat se a být na ožený vlivu a ten den nějak přežít, že jo? Prostě. Plán, vždycky jsi měl plán, byl někde se nachlast, byl hlavní první plán. Plán je nachlastat se, no jasně. No jasně. Já jsem to říkal, že jo, já jsem se stihnul za ten den ožrat třeba jako třikrát. Ráno se nalejt, pak jít spát na hodinu na dvě, zase se nalejt a vyspat se chvilku a večer na novo, že jo? Tak jsem to měl to samý. No jasně. Když jsem ten půl rok marodil, tak to vůbec. No, tak to vůbec, jako to jsme se úplně zavětli. No ale s tím slibováním a zapomínáním, to prostě to také, že jo. Něco naslibuješ, jsi velký frajer, že... Nebo byl jsem velký frajer, že to všechno splním, udělám. Víš, že tomu i věříš, že tomu věříš, že jsi slibovat, tak jsi úplně to dá úplně v pohodě, ty vole, prostě. Věří sám sobě. Takhle to jde ty procenty. Ráno, vole, jsi střízlivé, to úplně takhle. Ne? A ráno nic, prostě. Tak pozej, tak zítra. No. A to jsme u té další věci, no. Že jo, to je to typické odkládání, že jo, že... Prokrastinace. Ano. Prokrastinace. Nemluv na mě prostě. Že prostě nic nezařídíš, na všechno s proměnutím se. Všechno odkládáš. Jo, je to prostě a pak... O den, o dva, o měsíc. A všechno se jenom kupí, přesně tak. To no. Můžeš odlát dnes, odlož. Je to tak prostě, no. Bylo to tak, jak říkáš. No, no ale s tím souvisí třeba i ta sebedůvěra, že jo, že... V té době toho užívání já jsem si třeba vůbec nevěřil. Vůbec. Já jsem byl úplně... Věřil jsem si akorát v tu chvíli, kdy jsem byl nalitej, že jo. Ano. To jsem byl geroj, to jsem byl 100%. Ale postupně času, když se střízlivěl, tak to klesalo z 90% na 3%. No a teď je to tak, jak to máš teďkon? No teď si myslím, že jsem úplně naprosto v pořádku a já si teď věřím prostě. Já to třeba mám tak, že jak jsme se bavili o té prokrastinaci, jo, s těmhle okládání, to je chorobný okládání věcí, že jo, a tady to... Já to fakt mám tak, že prostě řeknu, já mě to třeba i takhle jako hodí, že třeba říká, ne, nebudeš se chovat, když schlastal, že jsi to všechno odložil, udlám to hned, i když to je nepříjemný, víš co, i když se ti nechce, je to fakt lepší vyřešit hned, než to fakt zase odkládat, nebo až třeba za dva dny, že to udláš domů, ne, radši fakt hned, je to prostě pro mě to je takto lepší. I ty jako nepříjemné věci pro tebe uděláš hned, protože je to lepší, než týden nad tím přemýšlet. Tak jo, a trápit se tím, víš, a prostě to je samý naučit se říkat ne. To jsou prostě věci, které jsem se jako v léčbě naučil. Jo, jasně. To je a to je tím řádem, to je tím dodržování řádu a prostě poslouchat to tam. Protože ono to je fakt hrozně důležitý tady ty věci, jako neodkládat zubaře, vole, neodkládat doktora, neodkládat tamhle, já nevím, úřady, vole, neodkládat tamhle zaplacení něčeho, pak si to hromadí, máš to zbytečný. Jasně, a jak nám je říkáno, že ať nepokračujeme v tom závislostním chování, jo, je to že? Tak, protože tak, jak s tím jednou začneš, tak se to pak nabaluje a seš zase zpátky v tom kolotoči a prostě se z toho pak nedostaneš zase. Pak už to je kousek recidivy, ano. No ještě to upozorňování, hele, tak mě třeba na to upozorňovali, ty jo, to je fakt jako strašně dlouhá doba, třeba když jsem přišel o papíry, jo, v 21, takže asi mám problém s tím chlastem, že jo, a tak jak dlouho mě to říkali, ty vole. To je strašná doba, prostě třeba 6-7 let mi to prostě to okolí říkalo a já jsem tomu vůbec nevěnoval žádnou pozornost prostě. Mě na to jednou tak vlastně upozornila manželka, když se teď celkem vzpomenu, a já jsem dokonce jednu dobu chodil na ambulantní léčbu. Jenomže ambulantní léčba. Tam jsem přišel tomu jednomu psychiatrovi a ten, co mi tam řekl, hele, tak přijdeš v úterý v 8 a ve čtvrtek v 8 a půjdeš si dejchnout. Jako, tak jsem tam byl asi dvakrát, třikrát, ale co jsi říkal, to je úplně s prvnutím k hovnu takováhle léčba, protože tak místo 10 piv a 6 panáků si dám večer 5 piv a 3 panáky. Půjdu si lehnout 6, do rána se vyspím, nějak to překlepu, vydržím, jasně, dejchnu, budu čistý a první co je do non-stopu. Jo, a tak asi říkal, takováhle léčba je úplně jak hovnu svým způsobem. Opravdu to no je na hovno. Takže jako na tohle mě tenkrát manželka bývala upozornila, tak jsem to chtěl zkusit, ale to nepomohlo to, neklaplo. Hele, já to měl to samý, že jo, já jsem v té ambulantní chodil na skupiny, ale chodil jsem tam si ty práškama, že jo, a
A všichni krásně tam abstinovali a já taky jsem abstinoval, vole, oček. Oček baterky. To, baterky city a furt jsem tam dělal, jak jsem abstinen. A předtím jsem taky vlastně chodil, ještě jsem zase chlastal, to jsem v těch práškách nejel. A taky já jsem dostával nějaký prášky, které měly být jako antabus. Ale já jsem zjistil, že to se mnou nic vůbec nedělalo, takže já jsem si dal prášek a cesta tam odsaď byla do toho, že? Do nápojky nějaký a placka. Takže to nemělo to smysl. Jako já třeba obdivuju některý lidi, kteří to dokázali ambulantní léčbou, ale prostě já si myslím, že ta ambulantní léčba jako taková v našem stádiu už to prostě nemělo smysl. Ale těch lidí je strašně málo. Je jich málo. Tak jo, asi všechno. Tak dík. Tak dík. Střízlivosti zdar. Nazdar. Sparta Praha. Já jsem čekal, jestli řekneš tu Spartu. Jsem se radost tam tomu odběrateli, ne?